jsem to zahrál. V dnešním videu si ukážeme, jak můžete přesně tohleto zahrát i vy doma se svým pianem a prodlužovacím pedálem. Můžete potřebovat se pedál na tuhletu improvizaci, takže ať ho máte připravený. Takže jak na to? Levá ruka nám hraje nějaké oktávy, tomu říkáme. Pokud nemáte takovýhle rozsah, nebo si ještě nevěříte na oktávu, můžete hrát jenom jeden ston, jeden bas z toho, nezdvojně. A budeme hrát C-čko, potom zatím bude F-ko, čtyřka, jo. C-čko je naše základna, jsme v C-dur, potřebujeme všechny bílé klávesy, všechny, co najdete, aspoň 35, aby jich bylo. A tak, a začínáme C-čkem, to je jednička. Od C-čka spočítáme čtyřka. Číslice nám pomáhají, aby jsme se zapamatovali, jak jde ta levá za sebou, jo? Takže jednička, čtyřka, hned zatím bude šestka, či jednu vynecháme, a pětka. Takže C, F, A a G budou ty klávesy, to je naše harmonie, progrese, jo? Když jste hráli v oktávách, tak to bude bývat takhle, pak Fka, Ačka a Gčka. Tak to je levá ruka, jo? Tak jedna levá ruka bude trvat dva takty, takže 8 dob, jo, po 4 dobách. Raz, dva, tři, čtyř, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyř, pět, šest, sedm, osm. Můžeme cvičit i s pedálem už rovnou. A Gčko. Dobrý. Co bude dělat ta pravá ruka? Pravá ruka hraje jakousi melodii, kterou střídá vždycky s nějakým doplňujícím tónem. V našem případě, když jsme v C-dur, tak budeme používat notu C. Je důležité, abyste uměli stupnici C-dur, samé bílé klávesy, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 jsou prsty. Teď si tu stupnici zkuste střídavě s tím horním C-čkem. To je ta technika, kterou používáme. Jaké prsty použít? Takže všechno, co je takhle daleko, zmáčká palec a od F-ka už jedeme druhý, třetí, už střídáme všechny prsty, ať se nám rozehrají. Tato improvizace je taky super na rozehrání ruky. A používáme mírné klopení předloktí, otáčení. Či takhle otočíme doleva, doprava, přešlapujeme trochu. Předloktí se trochu otáčí, takhle. Takže to je nácvik na to, co budeme hrát potom. A na konci můžeme zahrát to C-čko, to už je samotné dlouhé. A pak můžeme i dolů, takže od B začínáme A. Všechny prsty projdeme a teď už to bude všechno palec, to už je moc daleko. Takže tady to bude všechno palcem. A tohle už střídáme prsty postupně. No. A teď zase 4, 3, 2, 1 a tohle už všechno nám bere palec po tom střídání. Takže ještě jednou takhle projdeme. C-čko se vystřídá samo se sebou, jenom držíme, jo? Ty zase C a B, C, A, C, G, C, F, C, palec už bere všechno. Můžeme teďka vzít pedál, tak se nám to rozezní. Na konci pustíme a zase vezmeme a směrem dolů. Tak a teďka si zkuste pohybovat se v téhleté stupnici, ale úplně jak vás napadne. Takže jdu nahoru a zase dolů. Zase nahoru a zase dolů. Můžu přeskakovat a opakovat, jo? Nemusím všechno hrát jenom jednou, ale třeba dvakrát, třikrát, čtyřikrát. A už si tvoříte takové melodie. Zvýrazňujte ty spodní noty, ty nalevo. Ta, co se opakuje nahoře, je jenom doplňující potichu. Kdybychom chtěli zahrát ovčáky, bude to vypadat takhle. Takže jde o to, že tady tvoříme melodii s touhle technikou. Tak doplníme k tomu levo, takže tam hrajeme znova E, C, F, A a G. A cvičíme k tomu stupnici. První, druhá, třetí, čtvrtá, ještě jeden takt. Zastavíme na konci a zase znova. A teď můžeme na Ačku jet už z dolu, jo? Takže B, A, G, F, E, D, C. A B, A, G, F, E, D, C. Tak
Tak sice tomu, k tomu beru pedál, neřekl jsem vám to, ale už nám to zní skvěle, že jo? Takže teďka berte ještě pedál s každou levou. Vždycky, když zahráte levou, tak měníte pedál. A už zkusíme nehrát jenom stupnici, ale už začnu poslouchat a vybírat si tóny, které mi znějí dobře, jo? Dostaňte se do toho. Takže nejdříve zvládnout tu technickou výzvu. Jo? Vůbec být schopni tohle to dělat ve stupnici nahoru a dolů. Jakmile budete technicky na to připravení, tak se už dostanete do toho, že budete tu hudbu víc poslouchat, nebudete řešit, co máte hrát, a ono to bude plynout samo. O tom je ta improvizace, jo? Abyste se dokázali dostat do toho proudu, nemyslet na práci, nemyslet na školu, nemyslet na pandemie a začít víc být vtahování tou hudbou a dostat se do toho flow. Takže zkuste si blbnout. Nemusíte na tom hnedka chodit na další harmonie. Pokud vás baví Cčko, být na tom díl, tak blbněte třeba díl na tom Cčko. Nebo můžete střídat jenom C a Fko. Jo, vytvořit jednodušší harmonii. A teď můžeme dát třeba to Ačko. Střídejte třeba průchody s opakováním nějakých dvou tónů. Jo? U Cčka můžeme dobře opakovat třeba C a G. To jsou tóny akordu. U Fka C a F, taky tóny akordu. U Ačka C a E. A Gčko D a G. To jsou ty typy tónů, který zní dobře, ale zkoušejte si tam, co chcete. A zakončíme akordem C. Takže toť můj krátký tip, nebo už ne tolik krátký tip na skvělou improvizaci, která vás dostane do hudebního proudění. A já vám přeju, ať se vám to podaří. Pokud se vám tato improvizace líbila, dejte tam palec nahoru, ať ji objeví i více lidí si zahraje. A budu se těšit u nějaké další improvizace nebo dalšího videa.